Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dnešního videa s názvem Daně. Jedná se o velmi nepříjemné téma, kterému ale musíme všichni, kdo se nechceme vystavit zbytečným rizikům, porozumět. Na portálu Trade.cz jsem vydával nový článek, vy jej nalezete dole jako link v komentáři pod tímto videem. V tomto článku jsem se zaměřil opět na zdanění zisků z akcí, forexu, ETF, CFD nebo z kryptoměn. Článek je celkem obsáhlý, je tam i několik příkladů výpočtu, tedy vše, co byste měli potřebovat k zvládnutí podání daňového přiznání. V článku je ještě takovéto okénko, kde když zadáte svůj e-mail, tak já vám pošlu ukázku, jak vyplnit daňové přiznání, takovou kuchařku. Jak na tomto dokumentu, tak na tomto článku jsem spolupracoval s daňovými poradci. Někteří z vás je už dokonce znají od minula, od loňska, protože není tak úplně dneska lehké najít někoho, kdo by se vyznal v této problematice. Akcie, dividendy ze zahraničí, opce, krypto, těžba. Tady ještě potom přidávám komentář dole, že pokud si na to vyplnění podání daňového přiznání netroufnete sami, tak mi můžete napsat sem na tento e-mail a já vás spojím právě s těmito daňaři. Jeden z nich mi také posledně pomáhal. Já osobně v tomto třeba chci mít jistotu, letos už to asi zvládnu sám, ale někteří z vás s tím třeba ještě zkušenosti nemají. Třeba jste až letos zachytili ten boom na akcích, na kryptoměnách a dosáhli jste na své první zisky. V tomto ohledu je ale dobré vědět, že podat daňové přiznání musíte, i když jste nedosáhli zisku, jen nebudete nic platit, ale povinnost podat daňové přiznání máte, tak na to velký pozor. No a alespoň na poprvé je dobré si v tomhle nechat od někoho trošku pomoct. Před rokem jsem tu zveřejňoval ještě jedno video a článek k daním, na což byste se určitě měli také podívat. Je to takový první pohled na tuto problematiku. Video má i celkem velký dosah, dost shlédnutí, což je fajn, že vás to zajímá, protože by vás to mělo zajímat. Je tady i řada komentářů, hlavně pod tímhle s tím článkem. Myslím, že něco kolem 60 komentářů, 65, čili i tady, co vám můžete potom nalézt nějakou odpověď na vaši otázku, případně se samozřejmě i na něco doptat. Čili doporučuji začít tímto článkem, tímto videem a pak se podívat i na ten nový článek, který je trochu obsáhlejší i s příklady. V tomto videu bych se rád ještě podíval na to nejdůležitější, co aktuálně už víme, co se tedy týká tématu daní a daňového přiznání a jaké jsou ještě změny pro rok 2022, čili proto daňové přiznání za rok 2021. K tomuto účelu použiju předchozí upravenou prezentaci, ale ještě předtím vás musím upozornit na to, že já nejsem daňový poradce, ale že tyto informace byly diskutovány s daňovými poradci. Každopádně nejde o žádné doporučení. Samozřejmě budu rád, když tohle video odměníte lajkem a případně se stanete odběrateli tohoto YouTube kanálu nebo dokonce patrony, čímž získáte další informace z burzovního světa navíc a také moji podporu. Jak už tedy víte, jmenuji se Petr Plecháč a nejsem daňový poradce, jsem trader a investor. Daňové přiznání se podává do konce března, tento rok by to mělo být až do 3. května v souvislosti s vládním opatřením. Daně platí každý daňový rezident. Nepotřebujete k tomu žádný živnostenský list a při investování a obchodování se příliš nespolehejte na odpisy, třeba za nový notebook a tak podobně. Daní se vždy pouze uzavřené zisky, ne ty otevřené, a většinou nás budou zajímat paragrafy 8 a 10. V zákoně o daních existuje více typů příjmů, nás bude tedy zajímat především příjem z kapitálového majetku, paragraf 8, a ostatní příjmy, paragraf 10. Kdo podává daňové přiznání? Investor, jehož celkové roční zdanitelné příjmy přesáhly 15 000 korun, nebo investor, který má současně příjmy z zaměstnání a jehož zdanitelné příjmy z investování jsou vyšší než 6 000 korun. Na tyto sumy ale lze dosáhnout velmi snadno v případě derivátů CFD, například na Forexu, stačí otevřít jeden menší obchod, nějaké mikroloty a už ta povinnost vzniká, takže málo kdo, téměř nikdo se nevyhne nutnosti podat daňové přiznání, jakmile byl jen trochu aktivní v tomto roce. V podstatě stačí jeden obchod. U akcí nás bude zajímat paragraf 10. Akcie se daní sazbou 15%. Lze využít i osvobození od daně, pokud naše příjmy nepřevyšují 100 000 korun za rok, nebo pokud dojde k splnění tzv. Časového testu držení akcí více než 3 roky. Může se stát, že třeba nakoupíte akcie Apple v roce 2018 nějakých 10 kusů, v roce 2019 třeba 15 kusů a v roce 2020 třeba 50 kusů. Jak tedy naložit s tím, že se třeba v tomto roce zavřeli 40 kusů akcí Apple? U tohoto časového testu se uplatňuje tzv. Metoda FIFO, First In, First Out, tedy jaké akcie nakoupíte jako první, tak je zavíráte jako první. Další možností je potom ještě použít vážený aritmetický průměr. Konkrétní příklady najdete v tom změněném článku na portálu.
V případě derivátů CFD futures opcí se daní opět sazbou 15% podle paragrafu 10. Tady u těch tržeb velký pozor, pokud otevřete třeba jeden lot na Forexu, tak to může znamenat tržby i v řadech milionů korun. Bavíme se tady o tržbách, ne o zisku. Pokud jde o dividendy, obvykle se daní sazbou 15% dle paragrafu 8. Zdaňujeme je v rámci příjmu z kapitálového majetku. V tomto případě musíme sledovat zdroj příjmu, zda přichází z České republiky nebo ze zahraničí. V případě, že jsou dividendy vypláceny tuzemskými daňovými rezidenty, přijímáme od takového broka dividendu už očištěnou o srážkovou daň v čisté výši a tedy už nic nedaníme. Jiná situace je, pokud dostáváme dividendu od zahraničních broků, tedy vyplácenou ze zahraničí, tady musíme dividendu zdanit jako příjem z kapitálového majetku. V tomto případě může ale dojít k dvojímu placení daně, kdy broker poníží vyplacenou dividendu o srážkovou daň v zahraničí a my poté musíme uvést v daňovém přiznání hrubou výši příjmu, tedy i s tou sraženou daní. A aby k tomu nedocházelo, tak zde máme možnosti zamezení dvojímu zdanění. Ty jsou obvykle dvě, vynětí nebo zápočet. Nechci vás tu ale unavovat, takže popis těchto dvou metod a příklad reálného použití v praxi máte v tom zmíněném článku. Tak se na to prosím podívejte po shlédnutí tohoto videa. Jak pracovat s cizí měnou, pokud tedy využíváte brokery v zahraničí nebo máte prostě účet v dolarech, tak pro účely daňového přiznání je nutné ty příjmy ze zahraničí přepočíst na české koruny správnými kurzy. Pro ten přepočet na české koruny lze použít tzv. Jednotné kurzy stanovené generálním finančním ředitelstvím v pokynu GFŠ D49, anebo také lze použít kurzy devízového trhu vyhlášené Českou národní bankou. Kryptoměny nelze obejít, určitě ne na tomto YouTube kanálu, hodně si tu o nich povídáme a hodně z vás se v tom nějakým způsobem pohybují. Pokud obchodujete například u XTB deriváty CFD na kryptoměny, pak je to stejné jako u Forexu, komodit nebo indexu CFD. Dál tu ale máme ještě investování a těžbu kryptoměn. V případě těžby kryptoměn dochází vlastně k realizaci soustavné činnosti, která by měla být zdaňována v rámci příjmu ze samostatné činnosti. V případě investování zahrnujeme příjem do ostatních činností a zisk daníme sazbou 15% podle paragrafu 10. Je dobré si tu uvědomit, že bychom měli zdanit i zisk nabitý směnou z jedné kryptoměny do druhé, takzvaným swapem, který je velmi populární. Z hlediska kategorizace ty kryptoměny nesplňují podmínky definice peněz a nejsou považovány ani za cenný papír. Nelze tedy na ně uplatnit osvobození od daně po splnění toho 3letého časového testu nebo osvobození při příjmu do 100 000 korun českých. Ministerstvo financí digitální měny považuje v podstatě za tzv. Zásobu svého druhu, čili za komoditu. Pro účely zdanění nás bude vždy zajímat částka, za kterou byla kryptoměna prodána či směněna a tuto částku budeme porovnávat s výdaji, za které byla kryptoměna pořízena. Speciálním případem je otázka, zda danit krypto získané darem nebo jako dědictví. Kryptoměny jsou v tomto případě brány jako zboží určité hodnoty a lze je darovat bezplatně. Později však může být zapotřebí danit zisk z darovaných kryptoměn v případě, že po darování nebo tom zdědění dojde jejich prodejem k realizaci zisku. A pokud za produkty či služby přijímáte kryptoměny, musíte vystavit fakturu v korunách a k tomu připsat ekvivalent ve vybrané kryptoměně Bitcoinu, Litecoinu, Etheru, Dogecoinu, to je asi na vás. Při zdanění těchto příjmů se počítá s korunami a změna kurzu kryptoměn nehraje žádnou roli. Pro rok 2021 nám zákonodárci do zákona o daních z příjmu přichystali několik novinek, přičemž jednou z nich jsou změny týkající se sazeb daně. Do konce roku 2020 jsme v zákoně měli sazbu 15% a takzvané solidární zvýšení daně. Od roku 2021 je takzvané solidární zvýšení daně zrušeno a je nahrazeno novou daňovou sazbou. Nově tedy v zákoně máme daňové sazby 15 a 23%. Sazba 23% se však uplatní na všechny dílčí základy daně daňového poplatníka, nikoli pouze na příjmy ze zaměstnání a z podnikání. Pokud základ daně překročí 48 násobek průměrné mzdy. Pro rok 2021 se jedná o částku 1 701 168 korun. Znovu bych vás odkázal na článek na portálu Trade.cz, kde najdete na závěr ještě několik příkladů zdanění, progresivní zdanění, samostatný základ daně. Pokud budete chtít tedy tu ukázku, napište mi sem svůj e-mail, já vám pošlu PDF a pokud budete chtít vyloženě pomoc s vypracováním toho daňového přiznání a pomoc s tím podáním, tak vás mohu spojit s odborníky. Závěrem,
proč má vlastně smysl danit zisky z tradingu a investování. No protože je lepší nemít problémy, než je mít. A protože brokerské společnosti, makléřské domy, směnárny mají ohlašovací povinnost a na váš obchodní účet se vždycky snadno přijde. No a protože případné pokuty za krácení daní jsou opravdu velké. Berte to tak, že pokud daníte zisk, tak jste byli úspěšní a to je přeci výhra. Nesnažte se prosím nic obcházet, nestojí to za to. Pokud ještě nejste ziskoví, tak vás rád pozvu tady do svých kurzů na Forex, komodity, akcie, opce a samozřejmě vás rád přivítám i jako patrony. Jako patron mě můžete podpořit v této činnosti a dostanete se také k nezveřejněným analýzám, tržním výhledům a tak podobně. Všechny odkazy máte dole pod tímhle videem. Pokud vám video bylo přínosem, tak ho prosím odměňte lajkem, dejte odběr tohoto YouTube kanálu, mějte se hezky a naslyšenou.